Tak, dobrý večer. Se posadím tady, jak jsem vidět. Vítám vás v centru PANT. Díky, že jste dorazili. Díky, že jste dorazili v takovém holném počtu. Což je pravda, že jsme tak trošku čekali. Zdravím, protože to nahráváme a jde to ven, tak zdravím i ti, kteří se na nás dívají tady přes kameru. Dneska víc k tomu obsahu neřeknu, protože sám nevím, jak to celé bude vlastně, jak to celé bude vedeno, protože to je takové trošku kouzlo tohohle prostoru, že jsem takový ničitel našich moderátorů, protože jim vždycky jenom řeknu, o čem bych rád, aby to bylo, a pak to nechám na nich a jenom čekám, jak si s tím poradí. Já tomu říkám svoboda, někdo tomu říká trápení. V každém případě se vždycky skvělým způsobem tohoto trápení zhostí Kateřina Huberová. Dobrý večer. Vítám vás, kteří jste tady v sále PANTu, samozřejmě i vás, kteří jste někde u svých obrazovek a monitorů a sledujete nás třeba teď přenosem nebo i ze záznamu. Já to řeknu klidně nahlas, Petr Pánek ví přesně, co říkal, protože já už jsem několikrát vyslovila takové přání, jsem říkala, kdybych mohla někdy si zamoderovat něco, co je, víš, naprosto neškodné a fakt jako tak jako na pohodu úplně. A on říká, jo, hele, třeba hned příště mám pro tebe moc pěkný téma a řekl tohle dnešní. A já jsem na to nejdříve přikývla s velkým nadšením a přiznám se, že předevčírem někdy na mě, když jsem takhle byla jako ještě stále ve třetině té knížky nebo ve dvou třetinách, tak na mě sedla panika. Právě proto, že jsem si uvědomila, jak to může být klidně třaskavé téma. Ale já bych asi nechtěla, aby bylo. Takže chtěla bych zdůraznit, že dnešní večer bude opravdu věnován knize. Ta kniha pojednává o postavě, která vzbuzuje vášně, kterou můžeme milovat, kterou můžeme nemilovat, která, nevím, jestli tady sedí, pochybuju o tom. A pokud tady není, tak o ní musíme mluvit přesně tak, jak se sluší, protože tady není. Ale je tady muž, který strávil s tímto mužem spoustu času. Autor knížky Nohavica a jeho škrtnuto Naše malá válka, Přemysl Houda. Tak já se připojuju, děkuji za pozvání a jsem rád, že tu jsem, tak doufám, že i vy budete potom rádi, že jste tu byli taky. Přemysl Houda je historik. A mě vlastně velice překvapilo, když jsem se dívala, na co vy se specializujete, to, že novodobé dějiny, tak to celkem i z pohledu vašeho věku je celkem logické. Ale netušila jsem, že se člověk může specializovat třeba na vývoj folkové hudby takových 70. 80. let, že to může být opravdu jako téma oboru. A Přemysl si to takhle vybral. Tak mě by možná zajímalo vlastně hned z kraje, kolik vám tak bylo v 70. či 80. letech? Tak to vím přesně. V 70. letech mi nebylo nic. A v 80. letech, podle toho, jak šel čas, tak jsem rostl, ale narodil jsem se v roce 81, v listopadu. To znamená, že když byla revoluce, tak mě bylo 8. Takže další otázka, která na to navazuje logicky, s jakým vztahem vlastně člověk se může tímhletím tématem zabývat? Protože já, když se dívám do toho sálu, tak tady určitě vidím lidi, kteří zažili koncerty před revolučním čase a vědí, jaké to bylo třeba na těch folkových kolotočích, na portách a jiných dalších událostech, o kterých vy vlastně víte jenom z nějakých pramenů. No, já mám i blízký pramen, živoucí prameny. Protože já mám výrazně starší bratry, nebo výrazně, oni by se urazili, ale o dost starší bratry, kteří už v 80. letech právě taky chodili na ty různé koncerty. A jeden z mých bratrů dokonce mi vyprávěl několikrát, jak se pokoušel organizovat... Jo, jak se pokoušel organizovat koncert Nohavicovi. A nepodařilo se mu to, protože Nohavica nepřijel nebo nedorazil z nějakého důvodu. Takže já ten nejbližší pramen jsem měl skrz bratry, kteří to poslouchali, i na ty porty jezdili,
Nevím, jestli jezdili na folkový kolotoč, předpokládám, že asi ne, ale tu hudbu znali a já jsem to v 80. letech slyšel z různých magneťáků. Neslyšel jsem jenom Nohavicu, slyšel jsem, pamatuju si, Mertu, některé další nahrávky, Karla Kryla, pamatuju si. To znamená, že ta moje zkušenost i z 80. let, mlhavě zhruba, si pamatuju, že co si jako nějací lidé, co měli kytaru a něco zpívali, tak si pamatuju, ale je to nějaká dětská vzpomínka, která někde možná je, ale... Takže skrz bratry. A pak v 90. letech vím, že bratři měli nějaká CDčka, protože to hrálo někde, tak já jsem to poslouchal, ale nebyla to moje hudba v podstatě. Ale věděl jsem, že pro ně to bylo důležitý a že ta 80. leta pro ty bratry byla důležitá, protože skrz ty písničky nějak se dostávali k čemusi, k nějakému lepšímu pocitu z života. Tak jsem začal najednou mít pocit, že ten folk byl důležitý pro nějakou generaci, která vyrůstala právě v těch 70. a 80. letech. A tak se mi nakonec vlastně zdálo, že jako historik můžu zkoumat folk v 70. a 80. letech, protože jsem z vlastní zkušenosti věděl, že spousta lidí to považovala za důležité a smysluplné, možná i vy, možná někteří z vás. A mě to minulo, ale tak jsem k tomu přišel. Dodatečně. A s trošku jiným vztahem a jiným náhledem. Vrátím se teďka už k té knížce, protože vy jste s ní určitě strávil neuvěřitelné množství času. Ono to spolkne i dost času, než ji přečtete. Protože je faktografická, protože je tam spousta věcí, ke kterým se musíte vracet, protože se můžete ztratit v tom textu. Takže to se mi všechno dělo, tím vším jsem si prošla. Jak to vzniklo vůbec? Co byla prvotní myšlenka? Proč vůbec vznikla tahle knížka? Protože folk, jak jsem říkal, tak mně se zdálo, že je důležitý. Dneska teda už důležitý není vůbec, ale svého času byl důležitý pro spoustu lidí. A Nohavica byl hlavní tváří folku, to znamená něčeho, co bylo důležité, a on byl nejdůležitější částí toho, co bylo důležité. Takže pro mě jako pro historika bylo zajímavé psát o něčem, co má smysl, co ovlivňovalo ve své době spoustu lidí. A když mě zajímal folk, tak mě nemohlo nezajímat Nohavice. Takže už řadu let jsem tak přemýšlel o tom, že by bylo hezký napsat knížku jménem Nohavice. A teď jsem jenom hledal cestu, možnost, jak to napsat, protože jsem to nechtěl napsat bez pramenů, které byly pro mě podstatný. A ten pramen největší, tak byl sám Nohavica, který žije a někde se tady pohybuje. Já to vztáhnu teď na sebe, kdybych měla tenhle ten nápad já, tak první, co mě napadlo, myslím teda jako forma toho zpracování, je, že prostě s tím člověkem budu hovořit. Nabízí se teda udělat s ním knižní velký rozhovor. Což ale není úplně moc možné. A vy jste tenhle nápad neměl? Ne, tak knižní rozhovor na ten se nápad neměl nikdy. To, co jsem měl nápad, tak byl ten, že budu pracovat s jeho archivem, protože jsem věděl už nějakou dobu zpátky, že archiv svůj má, že je velmi bohatý, že má lecos. Ale to, co jsem pak nedostal, tak bylo to, že jsem s ním taky chtěl hovořit. Ale dostal jsem nakonec archiv a nedostal jsem jeho hlas. Takže vy jste teď na začátku říkali, že jsem s ním strávil spoustu času, ale my jsme spoustu... Nemyslím s ním osobně, jo, ale s tím tématem. Jo, s tématem, ale s hlasem Nohavicovým jsem strávil dohromady třeba hodinu, dvě hodiny, protože jsme se setkali třeba 10krát, ale ty schůzky byly velmi krátký, takže já jsem jeho hlas moc nezaregistroval a přestože jsem si ho chtěl natočit, že? A chtěl jsem pracovat s ním jako s dalším typem pramene, tak jsem od toho pak nakonec musel ustoupit a Nohavica ve smyslu hlasu a osoby, tak pro mě vlastně zůstal nedostupný, ale lecos mi dal, takže různé typy Nohaviců se v té knižce projevují, ale ne ten z roku 2022, 3, 4,
kdy jsem se s ním stýkal. Čili jakým způsobem opravdu prakticky se tohleto začalo dít, protože tam opravdu čerpáte z materiálu, které teda považuji asi za velké poklady a normálně běžně člověk se k ním samozřejmě vůbec nemá šanci dostat. Jak se dostali k vám? No, já kdybych měl takovýho typy materiálu jako deníky, tak bych je teda nikomu nedal, ale on mi je teda dal, tak... Ale takhle, tak já jsem psal nějakou knížku 5 let zpátky a jednu kapitolu jsem chtěl napsat něco, kde by se myhl Nohavica jako postava. A napsal jsem Nohavicovi e-mail, jsem tehdy našel někde e-mail a napsal jsem mu pro forma e-mail, protože jsem měl pocit, že neodpoví. Tak byl napíledný, že někomu, kdo mu píše z Prahy, z univerzity, možná nebude mít důvěru a neodpoví. Každopádně Nohavica odpověděl, setkali jsme se spolu před 5 lety, 6 lety. A on mi už tehdy řekl, že se mnou nebude hovořit, ale přivezl mi balík materiálů a ten mi dal na první schůzce, tak to mě zarazilo, ale dostal jsem to. Pak jsem tu knížku napsal a pak jsem mu vracel materiály, předpokládám, a říkal jsem mu, že by bylo pro mě zajímavý napsat knížku jménem Nohavica a co by na to Nohavica říkal. A Nohavica říkal, že Nohavica by říkal, že by to bylo možné. A od té doby, což je zhruba tak 3-4 roky zpátky, se začala odvíjet naše spolupráce toho typu, že já jsem přijel třeba do Ostravy, tady jsme si něco předali v 10 minutách, já jsem zase jel pryč z Ostravy a takhle jsme se několikrát viděli. A byla to taková jako salámová metoda. Vždycky jsem se ptal, a třeba deníky nemáš? A on říkal, no, nějaké bych měl. A postupem jsem se k tomu dostal. A potom, a diáře nemáš? A jo, nějaké bych vlastně měl. A říkám, a rukopisy neschovával jsi? Písní? A říká, jo, něco bych měl. A takhle asi 2 roky zhruba si myslím, že jsem velmi dotěrně se k němu choval. A vylamoval postupně jednotlivé materiály. No, které mimochodem teda já bych nikdy nikomu nedal, kdybych je měl já. A takové jediné dveře, které zůstaly zavřené, ještě kromě hlasu jménem Nohavice. A ten jsem teda chtěl, a pak jsem chtěl ještě druhý hlas, hlas jeho manželky. A ten teda zůstal nedostupný. A on mi jinak všude ještě otvíral dveře, takže já jsem se potom mohl bavit s různými dalšími lidmi, kteří pro něj byli důležití. Ale s jeho ženou nikdy, to prostě byla záklopka, že jeho žena ne. A jinak jsem vymámil všechno a jenom to trvalo nějakou dobu, ale a on byl velmi vlastně liberální vůči mě až překvapivě, protože mě nemůže vlastně znát od někud možná. Četl něco z toho, co jste napsal, anebo víte o tom, že by četl tu knížku? Jestli ji četl, myslím si, že ji četl, předpokládám. Bylo to tak, že já jsem poslal rukopis nakladateli a pak mě to bylo takový hloupý, že hlavní postava neví, co ho čeká, až to vyjde. Tak jsem mu teda formálně napsal, že rukopis je u nakladatele a že tedy to vyjde v této podobě. A jestli to četl tehdy, nevím. Pak to vyšlo v září, a, protože na to mi nic tehdy neřekl, ale potom, co se to v září, myslím, že v září nebo v říjnu minulého roku, tak to vyšlo, tak jsem přijel zase do Ostravy mu knížku předat, zase jsme se 10-15 minut bavili a on si ji prohlížel a řekl hezké. Pak ještě vím, že fotograf, co dělá tu fotku, co je na té obálce, tak se ho ptal, co ta knížka a co ta fotka. A on řekl, knížka hezká, fotka hezčí. Tak to jsou moje reakce, jedna moje, druhá zprostředkovaná o tom, co Nohavice a knížky. Čili nějaký takový proces jako autorizace nebo nějaké konzultace nad jednotlivostmi, nic takového se neodehrálo vlastně, vy jste měl jeho absolutní důvěru, anebo spíš odevzdanost toho? Jo, ne, tak v tomhle byl jako vlastně neuvěřitelný, že ta naše domluva byla taková, tady to máš a já chci vidět text, až vyjde, jako, až chci vidět knížku.
A takhle vlastně to potom i fungovalo dokonce. A řekl bych, že to četl. Jo? Tak kdyby o mě někdo takhle napsal knížku, tak bych si nepochybně přečetl, cože se to tam píše. Ale nikdy jsem z něj vlastně nevypáčil, co si o té knížce myslí. Ani jsem teda to moc nepáčil. A nikdy z jeho strany, po tom, co už ten rukopis byl u nakladatele, tak on vlastně ten rukopis teoreticky si mohl přečíst, tak nikdy z jeho strany nedošlo k tomu, že by řekl, hele, tohle se mi nelíbí, škrtnout, nebo tady bych chtěl. On se k tomu vůbec nikdy nevyjádřil, nikdy, absolutně neřekl nic. Jaké jiné reakce od těch čtenářů, ke kterým to teda normálně teďka běží tou regulární cestou, máte na tuhle tu knihu? No tak jsou různý. Tak jednak ta knížka je odborná. A ona se sice tváří tak jako něco, že by to nemuselo být tak úplně odborný, ale já jsem to psal jako vlastně standardní odborný text. To znamená, jedna část čtenářů je taková, že čekala životopis a toho se nedočkala, takže jako kdyby ta knížka byla o něčem jiném, než se tváří, že by měla být. Pak je nějaká reakce z odborně akademické obce a ta je na jedné straně pozitivní, na druhé straně negativní, asi taky do značné míry závisí na tom, jak moc je ta teda postava otevřená tomu číst vůbec něco o Nohavicovi, který dneska je v pozici velmi vachrlatý, někdo ho nesnáší, někdo ho velebí. Ono to vlastně celý vyplývá z toho, že ten text je psán o postavě, která z principu je kontroverzní, takže vlastně už tím prismatem to čte ten čtenář. Takže něco očekává, něco se mu dostane, myslím si, že neuspokojím vlastně žádnou z těch stran a teď záleží jenom na čtenáři, jestli bude na mě víc naštvaný, méně naštvaný, ale já jsem se snažil, aby byl méně naštvaný, ale někteří jsou hodně naštvaní, někteří nejsou vůbec naštvaní, někteří jsou spokojení. Jaké typy materiálů tam byly, protože tam citujete ze spousty různých pramenů a zdrojů, tak něco jsou teda opravdu jeho vlastní deníky. A potom jsou tam materiály, které jsou o něm, ale samozřejmě z naprosto jiných zdrojů. Z čeho všeho je to teda poskládáno? No je to taková směs jednak teda Nohavicových ego dokumentů, to znamená, je to z velké části spleteno z jeho niterných dobových reflexí. Jsou to deníky, diáře z 80. let, 90. let. Jsou to rukopisy jeho písní, protože on je velký knihomol, teda po všech stránkách a archivář. To znamená, jeho archiv je asi veliký, on mě dovezl jenom na začátku 7-8 takových banánových krabic s různými věcmi, které opravdu všechno byly k věci. Jo? Nebyly to, takže jsem měl jednak tyhle ty typy dokumentů, pak jsem objížděl různé archivy, takže jsou to archivní materiály, které jsou jaksi o něm, bez něj. A pak jsem objížděl taky republiku a natáčel jsem různé rozhovory s lidmi, kteří ho znali od 80. let až do dnes. Takže je to takový pelmel. Lesdo v Ostravě se v tom může najít konec konců. Ano. Podle jakého klíče jste si vytipovával ty lidi, se kterými jste o něm tady potom vedl hovory? Tak tou knížkou se line takový jeden motiv. Ten motiv je, že postava jménem Nohavica vyjednává veřejném prostoru nějaký svůj kus autonomní, pokud možno, aspoň nějaký autonomní. A dostává se do střetu. Jo, v 80. letech, dneska konec konců, jo, pořád někde, jo, je veřejná postava de facto. Takže já jsem hledal lidi, kteří měli vliv na to jeho vyjednávání. To znamená v 80. letech typicky třeba svazácké funkcionáře třeba, nebo lidi z represivních složek, konec konců, kteří, jo, no, protože o Nohavicovi se jednalo v různých pozicích a mě nezajímali moc ani jeho přátelé, mě spíš zajímali ti lidé, kteří s ním z hlediska svého funkčního postavení o něm jednali, s ním jednali, k něčemu ho tlačili, on se nechal tlačit. Jo. To znamená, tohle byla ta moje linie, kterou jsem sledoval. To znamená, ptát se lidí,
kteří o něm nějak rozhodovali, on s nimi jednal, oni s ním jednali s různými úmysly, dobrými, chtěli mu pomoct, nechtěli mu pomoct. To znamená, jednal jsem, jako natáčel jsem rozhovory třeba s lidmi z Rudého práva tehdy. Třeba když bych se bavil o 80. letech, z Rudého práva, ze Státní bezpečnosti, z vysokých nějakých funkcionářů Socialistického svazu mládeže. Mnohem spíš, než třeba z jeho kolegy písničkáři. Protože s nimi on nevyjednává o tom prostoru, kterém se bude pohybovat. S nimi on žije nějakým způsobem. Ale to, jak bude vypadat ten prostor, v kterém on bude žít, jestli bude moci koncertovat veřejně, nebo za jakých podmínek bude koncertovat, jaké písně bude moci hrát, co bude muset přičinit, aby mohl hrát, co nebude muset přičinit. Tak tohle byla ta moje linie a tomu jsem podřídil i ten výběr typicky těch lidí, s kterými jsem se bavil. No, mě, když jsem tu knížku zaklapla teda, s tím, že teď mám v hlavě jeden velký chaos z toho všeho, tak ale jsem měla, nebo dospěla jsem k takovému pocitu, že ono to vlastně o tom Nohavicovi je a není. To je chytrá horákyně hned takhle, ale v podstatě jeho naše válka taky chytrý horák trošku, že jo, v podtitulu jste. Ale ono se to nabízí, protože to je spíš vážně obraz nějaké doby nebo nějaké společnosti a on je jakýmsi vlastně vodičem těmi událostmi. Vy ho tam dokonce připodobňujete k Harlekínovi. Proč Harlekín? Tak jednak je to hezká metafora. Ne? Nepochybně. Jednak je to... Tak Harlekín je na divadle přece postava, která se leskne všemi barvami. No, Harlekín je svět. No, má na sebe všechnu špínu i všechnu krásu. No, a je to rezonanční deska. No, najdete tam všechno. A to, jak já jsem četl Nohavicu, ve smyslu teda, jak jsem přemýšlel o Nohavice, tak se mi zdálo, že je to pro mě ten Harlekín, no, že je to ten svět. Je namočený v blátě, ale současně je někde jinde než v blátě. Je to Harlekín, je to rezonanční deska, je to nějaký zrcadlo. Trošku nás nutíte v tom, abychom se zamýšleli ne nad ním samotným, ale nad tím vším, nad tím širokým kontextem a možná vlastně i nad sebou samými. Co všechno nám třeba stačí, anebo co všechno potřebujeme k tomu, abychom na něco nahlíželi, nebo abychom si třeba utvořili domněnku. Teď to zobecňuju, nemluvím teď výhradně o tom, ale je to takový princip jednoduchý lidského chování. A tahle knížka docela dost provokuje k tomu, abychom to zkusili nějak zodpovědněji, to nahlížení. No ne, tak ono o historicích se často přemýšlí tak, že jako poskytnou tu odpověď, jak to bylo. No přesně. A jo, jako jsou proroci, co se dívají do budoucnosti a pak jsou historici, kteří jsou takový specifičtí typy proroků, kteří se dívají do minulosti a řeknou, a takhle to bylo v tom roce 45, protože souvislosti byly takové a postavy byly takové a ten byl takový a v součinnosti to dopadlo takto a takto a takto. A já jsem spíš měl pocit, že by historik měl být jiný, že by spíš měl zaujmout pozici něčeho, že se snaží lépe pochopit nejistotu. No, ale jako, nějaká nejistota tam je, ale jako lépe jí pochopit. A nesnažit se odpovědět na ty otázky. A ten Nohavica přece k tomu vybízí. Ne? Tak Nohavica, jeho pozice ve společnosti je, že v zásadě mlčí. Nebo velmi, velmi, velmi málo kdy se objevuje, aby něco proslovil. Jo? To znamená, Nohavica sám o sobě je tak trochu hádanka. Jo? Často nepřijde někam. Vy jste konec konců mi říkala tady, že vám taky někam nepřišel. Jo, to znamená, Nohavica je taková hyperbola té nejistoty. Jo, to, jak to vlastně teda jako je? Že? Jo, každý by od něj chtěl nějaké vysvětlení. Jo, tak jak to teda bylo v tom roce 80? Nebo a co teda ten Putin a jak to bylo? A teď je otázka, jestli do té minulosti vedou ty cestičky. Jo, jestli se můžeme vrátit do té minulosti, aby jsme to pochopili. A,
A mně se zdálo, že je lepší si spíš vyprávět o té přítomnosti a o tom, jak se vlastně zuřivě snažíme dopátrat toho, kým tedy ten nohavice je, a buď ho teda velebit nebo odsoudit. Jo, proto to jeho je jako škrtlý, ono to tam je, to znamená, je to i o nohavicovi, ale je to škrtlé a je tam spíš to naše, že my si snažíme najít tu svou cestičku do té minulosti, pochopit to, odstranit nejistoty, že? A říct, je to grázo, nebo je to hrdina, a nebo nějak ho chápeme. Takže ta knížka je jak o tom nohavicovi, tak i o těch našich pokusech najít ty cestičky. A já ty cestičky se tam snažím trošku záměrně znejistňovat. Jak pro ty, co ho adorují, tak pro ty, co ho nenávidí. Jo? Oběma tam dávám možnost, tak myslím si, že oběma dávám možnost, aby se utvrdili. Na druhou stranu oběma tam stavím do cesty jistý typy překážek, aby se zamysleli, jestli ten jejich, dejme tomu, předpoklad obstojí. Takže tohle byla tam moje pozice, jo? Jako trošku znejasnit to. Jo? Je to opravdu Harlekín, je tam toho víc, než se zdá. Tam znejasňujete více věcí už jenom proto, že třeba tam záměrně teda přejmenováváte některé postavy, které ale jsou reálné, ale posloužili, jestli jsem to dobře pochopila, teda ten úmysl, jako ilustrace nějakého vzorku asi lidí, jo, se kterými se bavíte na různá témata, která s ním souvisí. A je to vlastně fakt takové zrcadlo průřezu společností z různých vrstev, různé pohledy, náhledy a tak dále. Takže ještě i v tomhletom najednou se člověk naprosto ztratí, protože teď vlastně jako chvilku vůbec neví, kudy plave. Jo. Ne, tak takhle. Tak já mám jednu takovou neúplně šťastnou zkušenost, že v té předešlé knížce jsem jmenoval všechny lidi. A ne všem se pak nakonec líbilo to, jak byli jmenováni. A tak jsem nakonec šel cestou menšího odporu. A tam, kde jsem měl pocit, že je důležité, co říkají, a není tak důležité, kdo to říká. A často by možná bylo i kontraproduktivní ukázat na to, kdo to přesně říká. Tak jsem nechal hlas, ale zatemnil jsem tu osobu, skrze kterou ten hlas vychází. Jo? Že zbyla jenom ta maska, ale za tou maskou jsem vyretušoval tu osobu a nazval jsem osobu jménem Karel třeba nějak. Jo? Protože nebylo podstatné, že to říká Ferdinand Novák, podstatné bylo to, co se říká. Takže kde to šlo? Ne všude to šlo. Tak když je někdo extrémně známý a hovoří o něčem, kde má jedinečnou znalost, tak těžko můžete anonymizovat. Ale kde to šlo a kde to nestratilo na funkci, tak jsem spíš měl tendenci anonymizovat už třeba jenom proto, že tam jsou třeba nějací lidé z vesnice jedné, kde jsem měl pocit, že by úplně neprospělo komunitním vazbám mezi těmi lidmi v té vesnici, aby se vědělo, kdo to zrovna hovoří. Takže jsem třeba taky chránil konec konců i ty lidi. Co, ty motivace byly různý, ale vždycky nějaká ochrana člověka, ale současně nestratit to, že to, co říká, mě přišlo důležitý, nebo pro ten kontext té knížky důležitý. Když jste ji začal sestavovat, tu knížku, tak měl jste nějakou představu o tom, jaká bude její výsledná podoba, nebo se vám v průběhu té práce úplně proměnila a vylezla vám knížka jiná? Jo, tak v tomhle jsem systematik. Takový skoro až autistický, takže já jsem měl narýsovaný de facto kapitoly, který jsem nakonec naplnil. Ale nenaplnil jsem tu poslední kapitolu, protože tam jsou různé reprezentace nohavici. Jak různí lidé vidí nohavicu, a ten nohavica jde, a oni na ní různé lidé se dívají z různých perspektiv a každá ta perspektiva je trošku jiná. A já jsem měl představu, že celé to zakončím tím, že právě teď podá svého nohavicu nohavicova manželka. A to měla být ta poslední kapitola, protože nohavica nemluví v celé knize a různí lidé se dívají na nohavicu. A pak se mi zdálo, že ten klíčový hlas, pro mě zajímavý hlas, by byl ten hlas té jeho ženy, která na konci podá svoji reprezentaci nohavicu. Takže tuhle kapitolu, co jsem měl v tom svém schématu, tak to jsem pak musel škrtnout, protože jsem od nohavicu požádal o zprostředkování. Nohavice mi napsal, myslím, SMS-ku, že se ženy zeptá.
A za týden mi odpověděl SMS-kou, že žena z díky odmítá. Takže jsem škrtl z osnovy tuto kapitolu, ale jinak, jak jsem takový jako systematický až obsesivní v tomhle smyslu, teda, tak třeba půl roku předtím, než jsem to začal psát, tak už jsem měl jednotlivý nějaký kostry těch kapitolek vystavený a pak jsem opravdu naplňoval obsah. Dokonce jsem si třeba říkal, psal jsem to ve škole, a po přednáškách různých nebo mimo a vždycky jsem říkal, bylo by dobré, abych dnes napsal dvě stránky, protože a když jsem napsal dvě stránky, jak jsem byl spokojený. Takže ta moje systematičnost byla až taková jako opravdu až přes přílišná, ale jinak bych to nenapsal, protože jsem línej. Jak dlouho jste ji psal? Jako psal čistý text, jsem psal třeba tak 3/4 roku, ale tak 2-3 roky jsem si shromažďoval materiál, různě jsem to promýšlel, bavil jsem se s lidma, psal jsem si různý typy poznámek. Ale čistého času čistý text jsem psal možná půl až 3/4 roku. Já se teď budu ptát vlastně asi možná nepatřičně, ale jenom mě to zajímá tak jako pro srovnání. Když to člověk čte, tak je čtenář a je nějak zainteresován do toho, protože nějaké věci třeba zná, možná je viděl jinak, nebo ví je jinak a tak dále, nebo je něčím překvapován. A nějaké emocionální zabarvení prostě v sobě má, jo, které se může měnit a střídat. Když historik píše knížku, která je de facto vlastně faktickou knihou, tak je tam taky nějaká emocionální zainteresovanost, nebo je tam něco, co prostě bych přirovnala, nevím, k něčemu, jako je náklonost k čemusi, nebo zklamání z něčeho. A tady tyhle ty typy emocí, může si to historik dovolit, protože je to lidská záležitost. Tak já bych hájil tezi, že i historik je člověk. Tak jasně, tak člověk konec konců už je píše, protože ho to zajímá samotného. Tak má nějaké předporozumění, má nějaký předpoklad. Něco si do toho myslí. I já jsem si něco myslel o Nohavicovi. Spíš jsem se snažil potom upozadit, psát jako hodně objektivisticky, aby to, co já si myslím o Nohavicovi, aby tam neprobleskovalo. A snažil jsem se vytvořit spíš knížku ve smyslu mapy. Je to nějaká mapa, po který vy čtenáři se potom můžete procházet a hledat si své odpovědi. Ale to, co já si myslím, protože já si něco myslím, tak každý si něco myslí, tak abych vám to tam nevnucoval, abych s vámi nehrál takovou tu hru, že vám tady jakoby něco předkládám, teď se tvářím, že jsem jako objektivní, ale vlastně vám tam jako velmi jako sekám tu cestičku, tak to jsem se snažil nepsat. Snažil jsem se opravdu jako hodně sebe upozadit a napsat to tak, abyste se po té mapě mohli procházet volně. To znamená, najdete tam spoustu věcí, které jsou Nohavicovi k tíži, najdete tam spoustu věcí, které jsou Nohavicovi ku prospěchu. To znamená, že kdokoliv z vás má nějaké své vlastní předpoklady k Nohavicovi, tak bez pochyby si tam proklestíte tu cestu, že budete, když budete číst, tak budete spokojení. Na druhé straně budete se muset vyrovnat i s těmi druhými typy průpovídek, takže budete konfrontovaní s tím, že ta cesta po té mapě nebude tak úplně komfortní. Ale to, co já si myslím, tak to jsem tam se snažil neříct, přestože si něco vždycky myslím. To mi běhá hlavou teďka po celý tento večer. To je jako udržet přesně stejný balanc v tomhletom, protože je to samozřejmě nelehké. Já možná už teďka jako s docela velkým předstihem se budu dívat i k vám do publika, protože si myslím, že byste mohli výrazně jako hýbat tady touhletou naší debatou. Tak jestli jste tady někteří, kteří byste se chtěli na něco zeptat nebo prostě něco říct, tak prosím vás do mikrofonu. Prosím. Není, my vás potřebujeme na mikrofon, protože to jde i na záznam, tak by vás neslyšeli ti, kteří se na nás dívají. Petr k vám takhle se přiblíží, přinese vám mikrofon. My vás poprosíme, abyste to řekl do něj. Děkuju. Dobře, děkuju. Já jsem tedy osobně četl životopisy mnoha hudebníků, spisovatelů atd. Svým způsobem je to moje čtenářská bašeň. Ale říkám jedno,
striktně oddělovat soukromý život, neboli takzvané občanské kotrmelce v uvozovkách různých umělců od jejich tvorby. Protože pokud vezmeme literaturu, třeba spisovateli dramatikovi Gerhardu Hauptmannovi, který napsal skvělá díla dramatická, se dodnes vyčítá jeho kolaborace s nacismem. Stejně jako s norským spisovatelem Knutem Hamsunem, autorem slavné knihy Hlad, atd., atd. Ale nemohu souhlasit s Honzou Rejškem, s kterým se jinak osobně znám, který, když zjistil, že ten je pod tímto jménem veden, je v seznamu, automaticky jako člověk, jako umělec pro něho přestal existovat. Já bych se proto Přemka zeptal právě na toto téma, jestli se skutečně má oddělovat soukromý privátní život a umělecká tvorba. To je všechno. Nezačal jste lehkou otázkou z davu teda. Jo, tak děkuju za otázku. Já jsem to oddělil velmi striktně v té knižce, protože ta knižka není vůbec o osobě jménem Nohavice. To znamená, celý jeho soukromý život mě popravdě nezajímá. A myslím si, že je Nohavicovo právo, aby si svůj soukromý život udržel. A že je i důležitý, aby tam byla nějaká bariéra. Ale to, co mě zajímalo a to, co bylo pro mě podstatné, je, jakým způsobem se osoba jménem Nohavica pohybuje ve veřejném prostoru. A to znamená, ani dokonce ani to druhé, na co byste se ptal, tak ani to mě nezajímalo. Mě nezajímá ani Nohavica ve smyslu umělec. Jo, ani člověk, jaký je, ani umělec, protože já nejsem literární historik, já nejsem člověk, který by dokázal rozpoznat asi kvalitu beletristického díla nějakého, jestli Nohavicovo písně jsou velké umění nebo nejsou velké umění. Jo, já nejsem v tomhle smyslu vůbec erudovaný. Na druhé straně nejsem člověk, který by chtěl soudit lidi, já jsem takový čumil spíš. Ale takže mě šlo o to, ani jedno z těch dvou pozic, co vy říkáte, tak mě vlastně nezajímalo. Mě nezajímá ani Nohavica umělec, ani Nohavica člověk. Mě zajímalo prostě jenom čistě to, jakým způsobem fungují mechanismy v rámci veřejného prostoru, jak je možné vyjednat si nějakou pozici napříč systémy. A co ta pozice Nohavice, která vlastně byla strašně důležitá, protože Nohavica byl důležitý a je důležitý, tak na ní se to dá hezky ukázat. A jinak to, co říkáte, je pravda, tak já mám rád Dostojevského. Dostojevský byl antisemita, velkorus, nesnášel Poláky, byl magor po všech stránkách, psal v paralýze bratry Karamazovi na prapodivném stavu, jo, Hamsun, to tež, jo. Bůh suď, jaký byl Homer, možná to byl hrozný hajzl. Že? Ve svým podstatě mě tohle taky jako nezajímá. Jo. Ale na druhou stranu já vám nemůžu ani odpovědět na to, jaký byl člověk, nebo jaký byl Nohavica umělec, protože já nevím, jestli spatřil jsem kometu, oblohou letěl a chtěl jsem ji zaspít. Já nedokážu posoudit uměleckost. Mně se třeba líbí, já nevím, Bezruč, ale jestli je Bezruč výtečný nebo méně, jo, já spíš čtu to, nejsem schopen, nejsem, jo, tam moje knížka o Nohavicovi není ani rozbor literárně vědní, ani rozbor psychologicko nějaký jako prokurátorský. Ten můj přístup je vlastně rigorózně historický. Ale jinak souhlasím s tím, že by se měl, na rozdíl například od Jana Ryška, asi předpokládám, že by se měl rozlišovat umělec a člověk. Jo, na druhý, třeba Marcel Proust, vlastně velký francouzský umělec, ne, možná, já nevím, píše, napsal takovou polemiku se Saint-Beuvem, kde píše, že člověk ve chvilce, kdy vytváří umělecké dílo, tak je tam ve hře nějaké specifické umělecké já, vytváří své vlastní něco. A že se to musí odlišovat od jeho, dejme tomu, civilního občanského života. A kritizuje Saint-Beuva právě za to, co vy říkáte, za to, že směšuje osobu a umělce. Jo? Tak Proust třeba napsal velmi důležitý pro mě esej, kde on říká, že vlastně, když je umělec při díle, tak tam je vytvářeno nějaké umělecké já a to
to není slučitelné s tím civilním třeba. No, takže jednak souhlasím s tím, ale paradoxně možná ani jedno, ani druhé nebylo součást, nebo nebylo předmětem toho, co mě zajímalo. No, dívám se dál do publika klidně a vidím tam další zdviženou pravici, ano. Do mikrofonu neumím. Prosím, co Hudka kontra Nohavica? Kdy Hudka neustále rije do Nohavici, jelikož byla si Nohavica lepší než Hudka, jako jaká tam je ta kompozice toho problému? Tohle byla otázka, takhle formulujete to. Já nedokážu posoudit motivace Jaroslava Hudky. Proč? Napsal třeba píseň Udavec Těšín, asi jste slyšeli. Nedovedu posoudit. Asi je to nějaký občanský postoj, který Jaroslav Hudka může zastávat. Asi je to naprosto jeho právo. Na druhé straně, pakliže teda jsem řekl, že sice teda nejsem literární kritik, tak třeba píseň Udavec Těšína asi není umělecky podařená. Je to spíš vyjádření nějaký občanský postoj. A na druhé straně vlastně stejně jako byla trošku ta první otázka, když by se měl rozlišit jaksi člověk jako člověk a člověk jako umělec, tak to samé by se asi mělo uplatňovat na Jaroslava Hudku. To znamená, ne všechno se mu muselo podařit ve svém uměleckém životě. Má písně asi lepší, horší. Některé má asi politicky aktivističtější, až ve smyslu toho, že je tam požráno to umělecké zatím. Na druhé straně, navzdory tomu, že občas to politicky aktivní požere to umělecké, nebo tu schopnost básnicky uchopovat témata, tak je tam i nějaká občanská pozice, která z hlediska jeho životního příběhu toho, že on byl teda v akci různých jako estébáckých struktur vlastně vytlačován z Československa, tak je asi lidsky pochopitelné, že nemusím zrovna dvakrát planout láskou k Nohavicovi. Že ta jejich animozita Jaroslava Hudky k Nohavicovi může být asi vysvětlitelná velmi prostou lidskou zkušeností Jaroslava Hudky, který prožil jiný život a s jinými důsledky. Není v tom. Asi těžko odpovídat vůbec, jo, na takové otázky, protože stále, jako stále jsou to asi naše více domněnky o tom, co asi si myslí tam ten druhý, jak to asi cítí a jaké jsou jeho pohnutky. Je to vlastně tanec na ledě. No ne, tak já nedokážu říct, co si... jaký je vztah Hudka, Nohavice, co si Hudka myslí tím, že když napíše nějakou Jasně. píseň nebo něco. Já maximálně můžu říct, že by bylo, předpokládám i pro Jaroslava Hudku, lepší, kdyby tu píseň nenapsal typicky, jo? Protože bez ohledu na to, co si kdo myslí o Nohavicovi, tak ta píseň asi není úplně dvakrát podařena. Na druhou stranu i leckomu asi jinému z písničkářů se leckteré písně nepovedou. Tak, možná... je to tak normální. Takhle to je. Máte někdo něco dál? Klidně pojďte. Pojďte a posouvejte tu debatu dál, protože konec konců vy jste přišli na něco a možná očekáváte, že se bude mluvit o tom či o onom. Zásadní rozdíl Hudka, Bezruč, Nohavica. U folkařů je důležitý především ten morální imperativ. Ten právě u Nohavice chybí. Nohavice výtečný melický básník, ale válčí prostě s Bezručem, jako chce být místo něj Slezským bardem. Přitom jako básnicky stojí na jiných básnických těch formách a je jiný básník Bezruč než Nohavice. Nohavice je vynikající, řeknu, mélický básník, ale chybí mu ten morální imperativ.
Já bych řekl, že písničkář může být velmi nemorální. Proč byste jako měli klást důraz na to, že písnička... To je stejné jako se spisovatelem. Stejně jako spisovatele... U spisovatelů se přece taky říkalo, že jsou svědomí národa. U umělcí, že jsou svědomí národa. Já si myslím, že umělec je prostě člověk, který píše umění, nebo tvoří umění, ale jestli to má být svědomí národa, já nevím, jestli národ potřebuje svědomí, a zrovna jestli ho má hledat u umělců. Nevložili jsme to těm umělcům my, možná jako alibisticky, trošku do toho, že by měli být, ale očekáváme to od nich, aby byli svědomí, oni jsou spíš zrcadly asi, ne? Spíš, nebo nastavují zrcadlo. To je asi podstata umění. No, já bych spíš řekl, že jaksi národ je šťastný tehdy, když nepotřebuje své svědomí takhle manifestovat. A když třeba jako tahle teze začala růst třeba v roce 68, jako svědomí národa, tak ono se to vždycky jako projevuje ve chvíli, kdy ten národ je tak trošku jako v tenzi, že jo, v takové krizi. Jo. A jakmile já začnu slyšet tyhle ty, jako typy výroků, tak já se vždycky jako vorosím, protože mám pocit, že je něco špatně. Jo? Že, nebo když se příliš dneska volá po hodnotách. Jo? Všechno musí být hodnotově zakotveno a hodnoty. Tak je to známka toho, že se asi o ty hodnoty nějak bojíme, když se nekladujeme tak strašný důraz, že je tam nějaká krize. Jo? Třeba Bertolt Brecht v životě Galileově píše šťastný národ, který nepotřebuje hrdiny. Třeba. Mám pocit, že je to pořád totéž. Jo? Já nevím, proč se klade tak strašný důraz na to potřeba hrdinů, potřeba hodnot, potřeba umělců jako svědomí, potřeba písničkářů jako mravních jako trubadůrů, kteří vlastně písničkář je někdo, kdo je schopen napsat píseň a zhruba odpovídajícím způsobem to přednést na pódiu. A že bych jako já se na něj díval tak, že to musí být člověk, ke kterému já budu vzlížet a budu si ho dávat na piedestal a budu si ho zlatit. To se mi zdá, že už je potom nějaká jako moje chyba, moje nějaká nedostatečnost. Já tam toho nemám. Já když poslouchám, já třeba mám rád Boba Dylana, jestli je Bob Dylan dobrý nebo špatný, jestli je morální nebo nemorální. Pro mě je to písničkář, říká mi něco důležitého. Může to být strašná svině, která potajmu zavraždila někoho, ani se to neví. Já nevím, mně je to jedno. Pro mě je to prostě písničkář, který je pro mě důležitý. Tím neříkám, že pro mě je důležitý jako písničkář Nohavice, jenom říkám, že bych nespojoval písničkář, morálka, hodnoty. Jo. Já sám bych teda o sobě skoro řekl, že já jsem tak trochu jako bez hodnot. Jo. Ale to neznamená, že třeba Hannah Arendtová píše knížku, že nebo píše jednu takový článek, důležitý článek. Vlastně Hannah Arendtová, taková ta žena, co napsala třeba Eichmann v Jeruzalémě, strašně důležitá filozofka, tak ona píše jeden takový strašně důležitý článek pro mě, že její zkušenost říká, že nejvíc v době nacismu obstáli lidi, kteří byli naopak jako velmi skeptičtí a v distanci vůči jakýmkoliv hodnotám. Protože se tak neobjali s tím, jako, jo, a že pro ně je důležitá spíš ta skepse, distance. Jo, takže pro mě, jako, když se začne hovořit o hodnotách, svědomí, morálce, tak pro mě je těžký se v tom vyznat, já se v tom asi nevyznám. Já teď nevím, jestli jako pokládám uchopitelnou otázku, ale teď mě inspirujete tím, co říkáte, proč teda, jestli je to dopátratelné, jako proč to člověk takhle má vůbec, že si od někoho teda má to očekávání a spojí si automaticky dobrá umělec rovná se morálně vysoce postavená, nedotknutelná osoba a pak se jí necháme zklamat. A proč my tolik prožíváme to zklamání z někoho jiného vlastně? Jestli je to nějak možná srovnatelné ještě s nějakými jinými historickými jevy, osobami, nevím. Jestli je to něco, co prostě člověk dělá běžně, jestli je to nějaká naše dispozice? Tak když třeba jste v adolescentním věku,
a máte na plakátu nohavicu v 80. letech, tak ho bez pochyby neadorujete jenom jako umělce, který hovoří tu pravdu a je to ten ostrůvek svobody, ale taky byste chtěl, aby to bylo opravdu hrdina po všech stránkách, ne? Tak pro vás je to něco strašně podstatného, důležitého a vy nechcete, aby zklamal. Chcete, potřebujete, aby on obstál, protože když obstojí on, tak vy, když ho máte na plakátu, tak jako kdybyste taky trošku obstáli, protože vy se do něj nějakým způsobem projektujete. A chraň Bůh, že pokud vám začne najednou z toho plakátu, tak nějak se divně ksichtit. Že? Jo? A chraň Bůh, jako pokud on potom třeba na něj vypluje něco na povrch, že něco se stalo. Že? Nebo chraň Bůh, že si potom převezme nějaké vyznamenání. Jo? Tak je to něco, s čím vy se strašně jako těžko pak jako vyrovnáváte. Protože ta nejstrašnější láska je vlastně potom ta nenávist. Ne? Tak přece Otelo, když jde vraždit Desdemonu, tak co on říká, že já miluju a trestám, že tě nenávidím, že ta láska se změní vlastně. A ten příběh jako Nohavici a všech jako plakátových umělců je přesně tenhle příběh. Je to příběh, že někoho, koho vy si vysníte, tak najednou vy zjistíte, že s ním už nemůžete pokračovat v nějaké cestě z různých důvodů. A protože jste do něj strašně nainvestovali, jako teď nemyslím finančně, ale psychicky, tak pak logicky se od něj chcete co nejvíc distancovat. Že? Protože jo, tak když se rozcházíte s nějakou velkou láskou, tak ji pak taky chcete přece zapudit. A je to najednou jako strašný grázl, že? Nebo strašná svině, která. Jo, ta investice zmařená, tak ta přece probouzí obrovský vztek. Já jsem netušila, kudy všude se může teda ubírat tento hovor, ale dotýkáme se běžného lidství teda, ale na druhou stranu. Tohle všechno je prostě o nás. Mimochodem to tady teda stojí taky jako jeden z postřehů, že je to vlastně docela zajímavá výpověď nebo obraz té společnosti spíše a o tom, jak my se vlastně popasováváme s něčím, co, nebo s někým, kdo je, řekněme, fenomén nebo prostě hybatelem něčeho. No ne, tak já jsem de facto psal antihrdinskou knihu. Že? A to, co mně přišlo důležité, je, že člověk nemusí obstát v jedné klíčové situaci, ale že člověk prostě dělá za den tisíce jedno rozhodnutí, další den tisíce a občas se zachová strašně, ne? Tak asi i vy jste se občas zachovali strašně, já jsem se někdy zachoval strašně, vy jste se zachovali strašně a důležitý je to klopítání, ta všednodennost, než ty hrdinský vzlety. Že? A ten Nohavice je právě o tom klopítání. Ne? Tak, v tomhle vlastně právě je možná inspirativní pro kohokoliv. Tak je to prostě nějaký člověk, který je v dějinách, udělal tisíce jednu věc, někdy se zachoval blbě, někdy se z toho vypisoval v denících, bylo mu ze sebe blbě, pak zase se zachoval blbě, pak se třeba zachoval dobře, pak se zachoval třeba o něco lépe, špatně. Je to prostě nějaký běh. Jako běžíme my všichni, ne? Tak taky někam doběhneme, většinou do hrobu, ale předtím, než tam doběhneme, tak máme spoustu šancí se zlepšit, že? A nebo taky zhoršit. A mě spíš než ty velké události, tak zajímaly ty všední. Prostě. A v tomhle je to vlastně knížka, která spíše možná nejenom o tom Nohavicovi, ale i když si to bude číst někdo, komu je 20, tak taky dělá spoustu rozhodnutí a možná ze sebe není šťastný. Nohavicovi bylo 30, 33, když něco třeba udělal, za co nemusel být jako šťastný. Co? Narazil jste tam v těch materiálech na něco, co opravdu vámi nějakým způsobem, jakýmkoliv hýblo, něco, co opravdu zapůsobilo jakkoliv, co vám utkvělo, překvapilo vás, to nevím. Mně přišlo zajímavý
protože já jsem se teda dostal i k řídícímu důstojníkovi Nohavici. On teda nebyl ochoten se se mnou sejít, ale byl ochoten se se mnou telefonicky teda nějak spojit. My jsme spolu 10-15 minut hovořili. Mě strašně překvapilo ten jeho popis vztahu Nohavici a toho řídícího důstojníka, protože ono se o tom tak vlastně přemýšlí, možná řada z vás o tom může také přemýšlet, že to je něco jako démonické. Jo? Je to zlo a teď podlehnout tomu zlu a pokořit se, podepsat. Že jo? Je to takové to faustovské. Ale ta řeč toho řídícího důstojníka byla vlastně civilní. Jo? Jako on to podává jako normálním způsobem. Tak byla to práce, já jsem něco dělal, on věděl, že něco dělám, no tak jsme se prostě scházeli, bylo to normální. Jo, ten jazyk té normality, tak ten mě překvapil, protože z mých různých předpokladů, taky z různých reprezentací dětství, že jo, je vždycky ten souboj toho dobra ze zlem, a najednou ten řídící důstojník přišel s jazykem vlastně normality, normální, nic vlastně. A nějak jako velmi jako racionálně popisoval ten jejich vztah v několika málo větách. Takže ten vpád toho, té normality do něčeho, o čem já jsem přemýšlel jako o takovém tom jako zápasu toho Fausta, kde se upisuje krví, tak toho mě jako překvapilo velmi, vlastně ten jazyk toho řídícího důstojníka. Dívám se zase mezi vás, klidně do toho vstupte, jestli máte otázku. Nám zmizel Petr Pánek s mikrofonem a už běží. Již běží, tady někde jsme viděli v těchto místech a ještě potom tady byl další dotaz. Můžete? Mohu něco říci. O Nohavicovi nevím vůbec jako nic, ale mladí muži, běžte do politiky. Tam se hodíte. Mlžíte, plžíte, nikdo nic neví. Promiňte, že to tak jako říkám, ale je to tak. Jsem naštvaná. Já bych tu upřesnila teda tu otázku, jestli můžu... naštvaná na co? Nebo Co víme o Nohavicovi? Nic. Co víme o panu Nohavicovi? Nevím nic. Já ho znám. A tady jsou blky, plky, mlky. Co jste chtěl, nebo co byste potřebovala slyšet, možná si zkuste definovat. O něm něco, ale o něm jako co, o člověku. Bavíme se o někom, kdo tu není. Prosím jo? vás něco o panu Nohavicovi, jako tady se pořád povídá. Dobře, položte otázku, co vás zajímá o panu všechno. Nohavicovi. Všechno, to neobsáhneme. No, dejte mi konkrétní otázku, co vás zajímá třeba o panu Nohavicovi, pokusíme se. Třeba, jako jak říkal tady přítel, jaký je s Hudkou problém? Může být vysvětlen? Pořád to nevíme. Co tam se vzniklo, proč to vzniklo, jak to vzniklo, kde, co a jak? No ne, tak to já, asi se dá zrekonstruovat faktograficky. Tak Nohavica s Hudkou. Nohavica s Hudkou se osobně de facto neznali. Z deníku... Ne, já teď mluvím jako o tom začátku. Jo. Každopádně už z deníku Nohavici v 80. letech se dá zrekonstruovat, že Nohavica Hudku poslouchal, znal jeho písně, dokonce i některé písně se snažil napsat jakoby alá Hudka, to znamená, on i vědomně se snažil navazovat na nějakou Hudkovou tradici, kterou Hudka rozvíjel předtím, než odešel. Potom se začaly tady poznávat od toho roku, teď myslím osobně od toho roku 89. Objeli spolu několik festivalů, potkávali se a potom, když přišel rok 91, ještě před Cibulkovými seznamy, tak už ale bylo známo, že už třeba v necenzurovaných novinách Petra Cibulky se o tom psalo a všude možně se o tom vědělo, že Nohavica byl tedy agent s krycím jménem Mirek a tak dále, tak tam pak mezi nimi došlo k naprostý jako kolizi. A teď já vlastně ani popravdě nevím, jestli oni od té doby, existuje třeba ještě společná fotka, tuším z roku 92, kdy oni vchází, tuším, ale to možná úplně kecám, jo? Ale,
ale myslím si, že od nějakého doby zase 92, 93, 4, možná dřív, se zase už nikdy nepotkali. Jo? A Nohavica sám osobně nikdy v deníku, jako v denících, a on si psal deníky 90. léta i 0. léta, tak já musím teda říct, že vlastně jsem tam nezaregistroval jméno Hudka třeba. A krom deníků z 80. let, kdy Nohavica si píše o Hudkových písních, že ho ovlivnili a že chce psát písně i některé po vzoru vlastně Hudky v nějakém kontextu. Ale pak vlastně Nohavica, a když my jsme se bavili s Nohavicou, tak o Hudkovi jsme nikdy mezi sebou vlastně nemluvili, my jsme teda spolu mluvili krátce. A to je vlastně, asi bych řekl, jako jejich znání se celé. A pak samozřejmě je tam logická averze Jaroslava Hudky k Nohavicovi z hlediska právě té informace o státní bezpečnosti a tak dále, která se vlastně jako punkva vždycky jako vynoří, zanoří. Myslím, že ještě jako Hudka občas jako dává nějaké rozhovory, nebo četl jsem nějaký rozhovor, kde znovu vlastně zmiňuje jméno Nohavica zase v nějakém kontextu a tak dále. Ale jejich vlastně jako znalost mezi sebou zase není tak velká. Jo? Jako to, spíš bych řekl, že se omezuje na velmi krátký časový úsek a je to spíš jako znalost jako z písničkářů, kteří se občas potkají někde na pódiu na nějakém festivalu, ale že by se znali víc, to si myslím, že se neznali vůbec. Ano, ještě? Já mám otázku teda, kde se vzala ten vraživost Hudky vůči Nohavicovi, kdy Nohavica byl daleko populárnější než Hudka a jeho texty jsou genitální, pochopitelně, jako, to se budeme vykládat. A Hudka ril už do spoustu lidí, nejen do Nohavice. Hudka je pro mě jeden nejvyšších podrazáků, kteří tady vůbec kdy tady byli. Jako. Co se týče hudby. Jako, je to člověk, který nemá charakter a který prostě rije jen proto, aby ril. A z toho žije. Znal jsem ho, ano. Pravděpodobně jste se chtěl zeptat, jestli písnička Udavač z Těšína má něco do sebe, to znamená, zdali je v archivech, jsou nějaké záznamy o tom, že Jarek Nohavica udával. Takže jestli tahle ta otázka měla znít takto konkrétně, tak bych chtěl ji možná jako tímto způsobem zkonkretizovat. Jo, tak zkuste to uchopit, teda takhle, jestli Petr přeložil tady. To bylo spíš konstatování asi, že jo, z vašich úst, jenom nějaká emocionální taková jako vsuvka. A Petr tomu dal teda ještě takovou jako konkrétní podobu jako pod otázku, tak jestli ji uchopíte, Přemku. Jo. Ne, jinak jako já můžu rozumět nějakému jako hodnotovému výroku, ale nejsem schopný ho komentovat, jo. Ale pakliže bych se držel té písničky, teda když tady vlastně padlo ten Udavač z Těšína, tak tam je řeč vlastně o Karlu Krylovi, to znamená, když bych měl říct příběh, dejme tomu toho Nohavicovy cesty do Vídně, tak v roce 89, protože to je hodně často zmiňováno, že Nohavica udal Kryla, že to v tomhle smyslu. Tak kolem té cesty se dá hovořit různými způsoby, ale důležité je, že opravdu jako teda Nohavica v té době byl tedy evidován jako agent státní bezpečnosti s krycím jménem Mirek, a když se tedy vrátil z Vídně v létě 89, tak potom se sešel s řídícím důstojníkem jménem Jan Liberda, nějak proběhlo jejich setkání a týden potom, co proběhlo jejich setkání, tak Jan Liberda přišel a zapsal nějaký záznam o nějakým počtu stranách, že pramen, jo, takhle se označoval ten člověk, co hovoří, to znamená Nohavica, pramen říká toto. Pramen byl vytěžen, to byla ta estébácká mluva. Pramen byl vytěžen v tomto smyslu. A k té cestě do Vídně ještě existuje spousta dalších záznamů státní bezpečnosti. Například řidičem Nohavici
při cestě do Vídně byl Josef Streichl, který měl stejného řídícího důstojníka. A Josef Streichl byl na schůzce s tím řídícím důstojníkem o nějakých pár dnů dřív a vznikl záznam, agent Španěl, Josef Streichl, vypovídá o tom, co bylo ve Vídni. A ten záznam je velmi, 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 velmi podobný tomu, jak potom vypovídá agent Mirek. Jo? Agent Španěl je Streichl, agent Mirek je Nohavica. Je asi extrémně nepravděpodobné, že by oba dva vyprávěli identické věci. Jo? Když si přečtete ty dva záznamy, tak zjistíte takřka jaksi myšlenkovou sourodost těch dvou lidí. To znamená, že ten, kdo mluví, je bez pochyby spíš ten řídící důstojník státní bezpečnosti, který něco pochopil ze setkání s Josefem Streichlem a pak nějakým způsobem replikuje, ale bez pochyby Jaromír Nohavica se sešel. Ale ty dva záznamy jsou identické. Ten Streichlův je ale dřívější. Žádný plánek bytu Pavla Kohouta Nohavica nekreslil. Vlastně o tom všem pak se navrstvily spousty dalších vlastně historek a kvazihistorek, který neexistují, nejsou pravdivé. V archivech bezpečnosti, pokud byste hledali dál a dál a dál, tak se potom dají o schůzce nebo o cestě Nohavici do Vídně najít další záznamy, protože kolem Nohavici byli další agenti, kteří vypovídali o Nohavicovi. A takže vlastně se dal, já jsem našel ještě potom další dva záznamy o cestě do Vídně z roku 89, kterém ti agenti měli jiné řídící důstojníky a ty záznamy jsou úplně jiné. Jo? Podle jednoho záznamu se Nohavica s Krylem ve Vídně málem poprali, podle jiného záznamu, a Nohavica řekl tomuto agentovi, že se tam málem poprali z nějakého důvodu, podle jiného záznamu ta cesta probíhala zase úplně jiným způsobem. To znamená rekonstruovat z těch záznamů státní bezpečnosti to, jak vypadala, teď mluvím dost politicky, ale to, jak vypadala cesta do Vídně Nohavici, je velmi nebezpečné, až bych řekl, že to zavání jako psaním románu a ne psaním historické knížky. To, co lze říct, je, že Nohavica se sešel se svým řídícím důstojníkem po návratu z Vídně a co si mu říkal. No a teď je otázka, jestli toto už není příliš, jo, ale pak se ještě konec konců zdá vygenerovat další typy odpovědí. Například, že Nohavica se od roku 87 do roku 89 se svým řídícím důstojníkem sešel víc než 20krát třeba. Dá se z toho vygenerovat například to, že nepobíral žádné odměny například. No, například Josef Streichl popíral některé odměny. A jo, to znamená, ta míra zapojenosti typicky Streichla a Nohavici je zřejmě jiná. Jo? A zřejmě Streichl byl ten, který potvrzoval zprávy. Dá se třeba taky vygenerovat to, že řídící důstojník státní bezpečnosti Nohavicovi ani v roce 89 zrovna nevěřil. Protože když se podíváte na takovou tu košilku těch záznamů státní bezpečnosti, tak tam se dali zaškrtávat tři údaje, tam jsou předvyplněné. Buď tam bylo podezřelý z nespolehlivosti, prověřovaný, anebo prověřený agent. A Nohavica i po třech letech po tom, co se stal tedy agentem státní bezpečnosti, tak ten řídící důstojník Nohavici pořád zaškrtává, že je prověřovaný. No, to znamená, to, když byste se podívali do něj, tak to znamená, že mu tak úplně nevěří. Potřebuje ho. Jo. Což po třech letech je poměrně nestandardní, když byste to potom srovnali s dalšími a dalšími. Jo. To znamená, lecos o spolupráci, nespolupráci Nohavice se státní bezpečností lze z nějakých zdrojů jak se vysvědět. Taky třeba existuje, když pojete do archivu bezpečnostních složek, tak si můžete předložit kádrovou složku řídícího důstojníka státní bezpečnosti, který řídil Nohavicu, a zjistíte třeba výši IQ toho člověka, nebo jak měl zkažené zuby třeba. Jo? I v éře GDPR, že? Jo? Nebo jestli měl srdeční vadu, nebo neměl, kolik měřil, jaké měl
vysvědčení, že byl ve všem průměrný, že to nebyl žádný genius. Jo? Často se přemýšlí o tom, že ty řídící důstojníci byli takový ti géniové, kteří vlastně jako pavouci obepínali těmi sítěmi. Jako, jo? Tak tohle byl člověk naprosto po všech stránkách průměrný. Jeho maturitní vysvědčení byly samé trojky, jeho IQ bylo velmi průměrné, vlastně je to úplně všechno v průměrnosti. A jediné, co jsem pochopil, že by ho mohlo predestinovat k nějaké mu vztahu s nohavicou, bylo, že snad chodil do Lidušky a hrál na kytaru. Jo, takže jako leco se spolupráci nohavice se Státní bezpečností lze říct, ale že by se na záznamech Státní bezpečnosti dalo rekonstruovat nějaká dějinná pravda, to je jedna velká chiméra. Jo, a myslím si, že byste měli být ostražití, pokud někdo ve veřejném prostoru vlastně z těch záznamů Státní bezpečnosti se snaží dovodit, jak to bylo. Jo? Ty záznamy Státní bezpečnosti jsou důležitý pramen, ale je nesmírně podstatný si umět klást otázky, které jsou z toho pramene vyčitel, jako zodpověditelný. Jo? Například je to výborný pramen na pochopení duchovního světa těch řídících důstojníků, co to byly zač. Jo? Ale že byste si o tom, že byste si z toho pramene udělali tak úplně přehled o tom, jaký byl člověk, agent, nejsem si úplně jistý. Tak třeba takováhle odpověď, dobrý, může být. Další otázku tam vidím. Dobrý, já jsem se chtěla zeptat, jak jste mluvil o té normálnosti, když jste mluvil s tím řídícím důstojníkem, jestli se to vztahovalo jen jakoby na tu jeho práci, nebo i vlastně na ten rozhovor s tím panem Nohavicou, jo? Jestli jako ta normálnost se vztahovala vlastně i k tomu... Ne, právě mě to překvapilo i v tom vztahu s Nohavicou. Jo? On třeba mě říkal, no tak chodil jsem, byl jsem u něj na návštěvy, my jsme se navštěvovali. Což potom jako i v některých ego dokumentech Nohavici z té doby, tak se píše o tom, že za ním přijde ten řídící důstojník domů na návštěvu, jo? Což bylo velmi nestandardní. Jo? Že, to znamená, to, co jste vy říkala, tak obojí. On popisuje svoji práci jako něco naprosto normálního, tak byla to nějaká práce. A to mě zaskočilo víc, že i ten vztah s tím Nohavicou popisoval vlastně jako jazykem normality. No tak prostě šli jsme, byl jsem u něj na návštěvě, nějak jsme si spolu, on věděl přece, co dělám, věděl. Já jsem měl všechno ověřené. Jo, to znamená jako obojí. Jo, a víc mě překvapilo právě ten popis normality ve vztahu k tomu Nohavicovi, než k té práci. Jo, on prostě říkal, no tak jsem se s ním bavil, tak to byla nějaká práce, on byla podstatná postava tady na Ostravsku, kulturní nějaký fenomén, tak bylo jasné, že s ním navážeme přece nějaký styk. On přece nemohl nevědět, že s ním navážeme nějaký styk. Přistupoval k tomu tak, že prostě to bylo nezbytné nějakým způsobem. Jo, a teď jsme si kolíkovali nějaké mantinely, on prostě něco, já něco. Jo. Takový vlastně normální. Vlastně po všech stránkách jako to byl takový jako jazyk normality. Tak i ve vztahu k tomu Nohavicovi. Tak jako i jak se spolu bavili s tím Nohavicem. Podívám se dál, vidím-li nějakou další otázku ze zadu. Dobrý den, já jsem Vítek Glozer. Já bych se chtěl vrátit k tomu technickému, jako řekněme tomu chirurgickému přístupu. V té době jsme jako zažívali různé tlaky ze společnosti, že jo, do něčeho vás nutilo SČSP, do něčeho vás nutilo ROH, do něčeho svazáci, komunisti. Já nevím, prostě ta plejáda jako tlakových skupin byla jako široká, jo. Nemluvím o třeba STB. Mě by zajímalo, a všichni jako jsme chodili na ty festťáky a znali jsme v přímém přenosu vlastně tyhle ty protagonisty, o kterých se tady mluví. Mě by zajímalo, kde se jako vlastně a proč a kdy ten váš hrdina vlastně jako zlomil, no? Kde nastal ten bod zlomu a kde ho jako vlastně dostali, jestli ho dostali nebo jestli se nechal sám, jo? Tak takovýhle dotaz bych měl. Tam Nohavica do roku 84 byl profesionál. Jo, to znamená, byl registrován nebo evidován tady v Ostravě na Krajském kulturním středisku.
objížděl republiku, pobíral honoráře, bylo všechno v pořádku. V polovině roku 1984 mu krajské kulturní středisko dočasně pozastavilo. Na konci roku 1984 mu napsali dopis, vážený soudruhu Nohavicov, vzhledem blablabla, se dočasnost změní na blíže neurčenou trvalost. A na konci roku 1984 začíná období, které pro Nohavicu asi ve vztahu k tomuhle všemu je podstatné, protože Nohavica potom není profesionál celý rok 85, myslím, že celý rok 86, a probíhá nějaký typ vyjednávání o tom, co, jak, za jakých podmínek. Nohavica předkládá nový scénář s novými písněmi, třeba na krajské kulturní středisko. Nohavica najednou se dostává do styku s Miroslavem Šloufem, s šéfem Socialistického svazu mládeže. Jede za ním dokonce na nějaké středisko rekreační. Různě Šlouf se mu snaží pomoct. Existuje zápis státní bezpečnosti, kde si státní bezpečnost zapisuje v krajské v čtvrtletní zprávě, že není úplně dobré, že Šlouf mu pomáhá. Protože, jo, to znamená, ten rok 84, konec roku, startuje nějaký zápas o Nohavicu a zápas Nohavici o to, aby mohl hrát. A tenhle zápas probíhá dlouho, že? Tak je to, jsou to dva roky. A v létě 86 je tedy přičiněn ten zápis, že Nohavica se stává agentem státní bezpečnosti. A potom Nohavica o pár měsíců později začne znovu být profesionálem. Myslím si, že tam se hraje, tohle je ve hře. Jo, Nohavica vyjednává na všech stranách a ta součinnost těho indicí si myslím, že je vysvětlením pro to. Ale jako znovu, jo, když Nohavica dostane zpátky ten svůj profesionální status, tak dostane ho na konci roku 86, úplně, možná na začátku roku 87, to nevím, to bych si musel povědět. Ale jeden z prvních koncertů, jakožto profesionál, s novým scénářem, už jako agent státní bezpečnosti, tak ten diskomfort Nohavici, sám, jo, že to je jako z toho vyjednávání, tak se projeví například tím, že z jednoho z těch prvních koncertů, zase s tím profesionálním statusem, existuje záznam. Já jsem ho měl vlastně na nějaký MP3. A Nohavica přijde na pódium, řekne, mám hrát podle nového scénáře. Ale já na něj kašlu a zahodí ho a hraje znova ty písně, kvůli kterým mu ten profesionální status vzali. Jo? To znamená, že když byste to pojmenoval, já myslím, jako nějaký zápas nebo zlom, kdy jako se zlomil nebo něco takového, tak on je to spíš takový jako neustále jako právě kontinuální, že to není ta hrdinská chvilka, kdy on padne, ale je to jakoby neustále znova a znova jako pokusy o revizi, posouvání nějakých hranic, ale ten zápas, který se vede, to, kde Nohavica vyjednává, tak Nohavica vyjednává všude možně, na STB, na SSM, na krajském kulturním středisku, na krajském národním výboru, Rudé právo o něm jedná, dokonce při ústředním výboru KSČ existuje oddělení kultury, kde byl Miller, který ho neměl rád, ale byl tam zase třeba jeden z těch, jako myslím, pěti zaměstnanců, který ho měl rád a chtěl. Jo, to znamená, Nohavicovi se vyjednává všude možně a Nohavica vyjednává. A Nohavica logicky musí dělat nějaké kompromisy, protože Nohavica chce hrát, chce být profesionál. A spousta těch kompromisů, a asi i ten, který vymyslíte, jak si ten největší, ten začátek té spolupráce, tak probíhá právě v tomhle období, kdy Nohavica je tlačen k tomu, aby nějakým způsobem se jaksi zkomfortněl, aby udělal nějaké ústupky, protože i pro ten systém bylo ne úplně příjemné, když někdo, kdo je vlastně tak známý mezi gymnazisty, vysokoškoláky, tak nemá kvalifikace a kolují o něm fámy, že se říká, že nemůže hrát. Takže on i ten systém si přál, aby ten Nohavica nějakým způsobem ustoupil. A
Takže bych řekl, že to období je roku 84 až 86, kdy ten Nohavica... A pak, když se čtete jeho deníky, tak to je velmi pochmurní čtení. Jo? Třeba 87, 88, 89. Nohavica odejde z koncertu od někud a píše si lži, lži, samé lži, jako o sobě. Jo? To, má ze sebe velmi špatný pocit. Že? Jo? Nebo přijde listopad 89 potom, jo? Přijde listopad 89. A rukopisy Nohavicových písní, to je jedna velká tragédie. Jo? To je strašlivá tragédie. Jo? Prostě on jako kdyby vyhrál, ale v denících si píše v sametu zabalen, tak začala má kalvárie. Jo? V sametu zabalen. Jo, on ví, že to je strašlivý. Jo. Vlastně on si to vleče neustále vlastně v sobě a neustále si to v sobě řeší. Takže, ale ta formativní doba je 84 až 86 a pak vlastně se stane profesionálem. Nepochybně také, protože jeden z jeho kompromisů je to, že třeba jak si nějakým způsobem se změní jeho status. Jo, třeba v roce 84 nebo 85 je na Nohavicu veden svazek státní bezpečnosti, ale je na něj veden svazek jako na nepřítele. Jo? Nebo je to někdo, kdo je podezřelý z toho, že tady jako a to se pak změní. Jo? Takže, tak já se dívám, čas plyne docela rychle, tak jestli chcete posunout ještě vy ze svého pohledu a ze svého očekávání tuhle debatu, klidně do ní vstupte. Tak je tam někdo další takový? Není? Dobře. Když se někdo dostal do kontaktu právě s těmi estebáky, tak bylo důležité jen se neposrat. A právě tam tehdy nastal ten zlom u někoho, kdo prostě to vzdal jako. Třeba Streichl se posral tehdy, když prostě na něm nachystali prostě kriminální případ a vyšel by sedět, takže jim to podepsal. Pak to ale nezatloukal. Takže jsem ho vlastně za to, ale ten kriminální případ mu hrozil, že bude sedět, takže proto se v tom případě posral. A když se poslal Nohavica, nevím, to se asi dá těžko určit, že jo, podle toho. No, ono by se dalo učit, já nevím, jako tak v jeho denicích to není, v jeho diářích to není, on se mnou o tom nehovořil, já jsem se na to nikdy neptal, to znamená vlastně jako zpětně říct, proč, kdy, jak, kde přesně, jako se, co si stalo. Možná se ani neposral, možná to takhle nechápal. Jo, možná, já nevím, jo, nejsem právě ten prorok obrácený do minulosti, jo, abych vám řekl, tak a v této chvíli on se posral. Jo, já nevím, jestli se posral, netuším. A za jakých podmínek se posral, pakliže se posral. To ne. Hlásíte se? Dobře, tak Petr k vám přiběhne. Ještě vydržte prosím na mikrofon, ať vás slyší i ti, kteří se dívají třeba na přenos. Já jsem tak vyrozuměla z toho, co tady autor říká, že mu šlo nějaký přesah nad tím vším, nejenom o ty události, že jo, takové choutka, takhle. Jako nějakou výpověď, tak jestli má pocit, že se mu to povedlo a co vlastně bylo smyslem té výpovědi, a co to má říkat nad všechny ty události? My tu dobu pamatujeme, že jo, ta normalizace tak, nebo i potom. Tak by mě zajímalo, jestli je spokojen s tím smyslem, který si vytknul, jestli byl splněn a co to přesně bylo. Tak nejdřív, jestli jako, to je taková jako posmrtná teda analýza jako knížky, jo? Ale tak mě jedna věc je líto. Já jsem se snažil napsat knížku, která by vlastně nebyla možná debata kolem ní zjednodušit na to, že někdo ji bude velebit a někdo ji bude úplně jako popírat. Jo? A co jsem tak pochopil, tak ono se to právě bohužel stalo, že někteří lidi ji vlastně velebí, říkají, že to je jedno z nejoriginálnějších jako děl a druzí to úplně jako zatracují, jo, že vlastně je to strašlivé. A to je přesně to, čemu já jsem se vlastně snažil vyhnout, aby, jo, ono se furt říká, ta společnost je rozštěpená. A já jsem se snažil napsat knížku, kde bych jako tu společnost nemusel nutně zase jako štěpit dál. A to byl vlastně jako jeden z takových jako
formálních aspektů té knížky, jako napsat něco, co se kolem toho nesrotí zase ty dva tábory a nebudou po sobě jako říkat, jako, že hajzl nebo něco. A ono se to tak tohle jako by mě mrzí. Jo? A s tím teda už asi nic neudělám, to je posmrtný. Jsem rád, protože z hlediska té knížky jsem rád, protože mám rád některý lidi, mé přátele, a bylo pro mě strašně důležitý, jak oni na ní budou reagovat, na tu knížku. A s nimi jsem tu knížku diskutoval v průběhu toho psaní a i potom. A potěšilo mě, že oni právě jako pochopili tak, jak já jsem jí mínil. To znamená, že já spíš, jako než abych dával nějaké jako jasné odpovědi, tak spíš chci jenom jako říct, že možná udržet tu nejistotu a bavit se s nějakým otevřeným hledím o nějakým člověkovi uhvozdřeným dějinama je zajímavější, než ho odsoudit třeba. Jo? Jo, tady pojďme si teď říct, jako je to svině a teď mu tady jako postavme šibenici a tam ho pověsme a teď se na něj dívejme. A nebo ty, co mu chtějí pověsit šibenici, tak na tu šibenici pověsme, protože je to hrdina. Že jo? Já jsem spíš měl tu myšlenku, že jako zkusme se na... Jo, ti, co nenávidí nohavicu, tak ať si tu knížku přečtou tak, že to znejistí tu jejich nenávist. A naopak ti, co adorují nohavicu, ať se na tu knížku podívají tak, že to znejistí tu jejich adoraci. A těch několik málo lidí, kteří to četli v průběhu a viděli ten rukopis, tak u nich jsem byl strašně jako rád za to, že oni to takhle četli. Protože někteří vlastně měli rádi nohavicu, někteří ne, ale byli otevření k tomu. Tak tam jo, ale pak u té, dejme tomu, veřejné debaty, tak tam z toho jsem cítil jako smutek nebo lítost, že tam to právě narazilo na to, že ano, ne, ano, ne. A že tam ta otevřenost nebyla taková, jo, možná to už ani nejde, možná ta společnost opravdu je taková, že ona jakýkoliv jako artefakt, jakoukoliv věc, automaticky si semle tak, že není ani důležitá ta věc, ale to, že se na ní podíváme jako ano, a pak ti druzí, co řeknou ne, tak jsou ti nepřátelé. Takže jako nejme tomu jako v okruhu kamarádů jsem za tu knížku vlastně jako rád a jsem s ní spokojený. V okruhu širší společnosti vlastně je to takový jako mrzení, no, že vlastně znovu se to semele a všecko se to rozemele a někdo to miluje a někdo to nemiluje. A vlastně už to není ani o té knížce, je to prostě jenom zase součástí nějaké debaty. Tak prosím. Tady máte mikrofon, jo, za sebou. Děkuji. Já mám už z jiného soudku. Mě zajímá vlastně ten vytěžovatel, když on je jakoby lidový, dcery měly rady Jarka a podpisovali mu tam ty desky a to, ale tam to je potom dostracena a mě by, jako i v té knížce by mě zajímalo, jak to vlastně s ním skončilo, i když on odešel od policie nebo to, a jak ten vytěžovatel vlastně skončil. Tam by mě to tak zajímalo v té knížce. No, ten řídící důstojník, která potom byl odejít po roce 89, a co já jsem pochopil, když jsem se bavil s lidmi, kteří s ním žili v té vesnici, tak on potom začal pracovat u nějakého soukromníka, měl nějakou standardní práci a dneska je na hraně důchodu a dneska hájí tezi z Prahy, by on byl označen jako dezolát. Jo, to, jak se dneska říká dezolát. Jo. Má čtet, dejme tomu, jako co jsem pochopil, tak hovoří o tom, že přichází nová totalita, nová 50. léta. Jo, ta jeho kritika, to odmítnutí té dnešní společnosti, jo, je zajímavý vlastně, pryč s tím, je to tragický. Jo. A předpokládám, že mám pocit, když jsem s ním hovořil, že je to takový ten jako, když byl covid, já jsem s ním mluvil v době covidu, tak a je antivaxer. Ale nebyl nezaměstnaný, pracoval len a zůstal v tom regionu.
ale lidé kolem něj z té vesnice, z té komunity, nevěděli, co dělal. Což je zajímavý. A vnímají ho vlastně velmi pozitivně, vnímají ho jako svého Honzu, který jim vždycky opraví střechu, je v pořádku. Mají o něm pocit, že dělal nějakou hospodářskou kriminalitu, která, proč ne, tak hospodářská kriminalita se musí vyšetřovat v každém režimu. Takže jo, on někde v Karviné byl uniformovaným policistou, pak odešel, ale je to náš Honza, který vlastně nám vždycky pomůže. Takže on vlastně skončila mu kariéra, on studoval i práva v té době, tak to nedostudoval, že nestihl to dostudovat. A začal dělat v privátním sektoru na nějakých středních pozicích. Nebyla to vysoká pozice, nebyla to nízká pozice. Vlastně předpokládám, byla to nějaká standardní střední pozice. Tak já jenom s ohledem na to, jak plyne čas, tak jeden, dva poslední dotazy, jestli máte, tak pojďte do toho. Protože čas je nekompromisní celkem. Jestli ne ještě, tak já vás předběhnu, když tak to nechte ještě na sebe zapůsobit. Vy jste to teď vlastně zmínil, protože to je vlastně průlet spoustou let a objevují se tam lidé v různých časových úsecích, včetně toho prostě teď, té současnosti. Takže mě zajímalo spíš, jako, jestli bylo složité, anebo jestli je složité nahlížet jinak, nebo spíš nenahlížet jinak na to, když to člověk píše. Když píše o té vzdálenější minulosti, o věcech, které se děly třeba před tou revolucí, a když potom píše o těch věcech, které se děly třeba před těmi několika lety. Tak pro mě je... Sběratel faktů, chápu. Pro mě jsou 80. léta něco, co moje maminka vyprávěla, nebo můj otec vyprávěl, takže já v tom nemám nic. Vlastně, no, takže tam já nejsem zatížený ničím. Já jsem první takový uvědomování si, že něco jako společnost existuje, tak pobírá někdy v 90. letech. Takže jako jasně, když potom jsem začal psát o věcech, které už byly i, dejme tomu, mojí současností, tak bylo pro mě těžší držet nějakou pozici zase jakoby toho objektivistického nějakého, ale jako, mám pocit, že jsem ji udržel. Že jako existuje taková jedna technika, která se říká nadidentifikace. To je taková, v Sovětském svazu, třeba v 80. letech, byli takový performeři, performativní umělci z alternativní sféry, který vlastně jako replikovali ty systémové věci. Jo? Třeba když byli to takový různý divadelníci a hudební kapely, který vlastně skoro skládali až stalinistické popěvky s vážnou tváří, ale oni to subvertovali. Že? Ale u nich bylo heslo jako nikdy se nepřiznat. Že? Jo, protože těžko můžete skandalizovat někoho v 80. letech za to, že je dogmatický komunista, že? V Sovětském svazu. Jo, a takovýho kapel v Sovětském svazu bylo několik a tomu se říkalo nadidentifikace a oni si říkali nikdy se nepřiznat. Jo? Nikdy se nepřiznat. Takže teď jsem zapomněl, proč jsem to říkal. Myslím, že jste jako k tomu došel. Jo, no, vlastně. nikdy se nepřiznat, co si vlastně jako myslím jako já, protože já si myslím, že pro vás to je nepodstatné, co já si myslím, totiž. A proč by vás mělo zajímat, co si myslí nějaký blb, co se narodil prostě v nějakých jako severozápadních Čechách, pak přišel do Prahy, co vám vlastně jako já mám co vnucovat, co já si myslím. Jo? A tak jsem spíš se snažil oprostit od toho, abych vám na každý stránce psal, že si myslím, že nohavice je takovej a makovej, nebo že to bylo takhle a takhle. Takže já jsem se nadidentifikoval s postavou toho nikdy neříct, co si myslím. A myslím, že jsem to vydržel až do samého konce. A to není politické stanovisko, to je nějaká jako pozice, která mně přijde, že to je jako slušná ve vztahu ke čtenáři. Abych vám neříkal, co si furt myslím. Jo? Já myslím, že dneska vám všude každý randomici řekne, co si myslí. A mně přijde, že už toho myšlení je příliš
a těch řečí je příliš. A často si myslím, že když se řekne proti gustu žádný disputát, tak budíš. A občas ty gusta jsou k nesnesení. Jo? Takže lepší je občas někdy mlčet a neříkat, co si myslím. A že by ten svět byl hezčí. Konec. Takže já jsem se snažil neříkat, co si myslím. I dneska jsem se snažil. Teď tak přemýšlím, jestli to ještě rozmělňovat něčím, protože jste to vlastně jako docela pěkně uzavřel. A ten otazník nad tím stále visí, takže stejně si každý něco myslíme, nebo se o něčem něco domníváme, tak já doporučuji, zkuste si to dát. Je to opravdu zajímavý zážitek jako po všech stránkách, teda i fyzický. Usedět to, učíst to, zůstat orientován stále, ale určitě něco se ve vás může hýbnout. Ve mně se třeba něco různě hýbalo. A taky si myslím spoustu věcí a taky vám je nebudu říkat. Moc. Koho to zajímá? Ne, já myslím, že bylo vlastně jako hrozně příjemné usedět tady v tomhletom množství tenhle ten večer a já jsem vůbec nevěděla, co od něj čekat. A myslím si, že jsme ho zvládli všichni hrozně pěkně. Nevím, jestli jste byli uspokojeni tím, co jste očekávali, ale nakonec život je takový, že nás neustále překvapuje. Třeba jste byli překvapeni. Moc díky vám, kteří jste přišli, moc díky i našemu hostu, a to byl Přemysl Houda. Děkuju moc. Díky. Tak vám ještě jenom popřeju šťastnou cestu domů a pokojný večer. Mějte se krásně.